jestli chcete veřejné vyjádření, tak já po vyšetření té věci, po skončení věci, já jsem teď ověřoval na odboru vnitřní kontroly, která to prošetřuje. Užel pan vedoucí v současné chvíli není přítomen, takže já nemám teď od něj zpětnou vazbu, jak to vypadá. Nicméně, než jsem odešel já na dovolenou, tak jsme si některé věci vysvětlili. Předpokládám, že už jste informaci od OVK dostal. Ne. Takže nedostal jste žádnou informaci. Ne. Tak já uvěřím, jak je to možné. Ne. Ale ne. Prostě nedomlouvali jsme se na veřejném vyjádření, to se na mě nezlobte. A to není veřejné vyjádření, to je jednání, to je rozhovor. To není rozhovor. To je, vy jste přišel ve vaší interní záležitosti, kterou já jsem s váma velice ochoten, nebo jsem ochotený s vámi řešit. Ne, no, nebudu tady prostě mluvit na kameru, jestli si rozumíme. Proč vám to vadí? Protože tato věc není zatím určená ke zveřejnění. Nebo jestli chcete ode mě veřejné vyjádření, tak možná položte otázky, já vám k tomu řeknu něco málo. Pokud se chcete seriózně bavit o tom, co se stalo, nebo já vlastně ani nevím vlastně předmětem, co je předmětem zkusky. Jsem ochoten s vámi jednat, nebudu s vámi jednat před kamerou. No, vzhledem k tomu, jaký mám zkušenosti s vašima lidma, že se mě dokonce snažili křivě obvinit z napadení, z ozbrojeného napadení, tak já prostě bez kamery s váma jednat nebudu. No, tak dobře. Takže tak v tom případě tuto zkusku považuji za ukončenou. Tak jo, takže já bych jenom poprosil, kdybyste mi poslal někoho, kdo by s náma sepsal úřední záznam, protože ten rozhodně sepsat chceme. To můžete. Tak jo. Nicméně já nemám problém s vámi o čemkoliv mluvit, jediný problém je ta kamera. Já prostě nebudu činit veřejné prohlášení, aby jsem zítra viděl sestříhanou verzi na vašich webových stránkách. Nehledě na to, že to vyjádření, které vy jste teda učinil, musím říct, že je hrubě zkreslené a naprosto se nezakládá na pravdě. To, co vy jste vystoupil, tedy to jako se zásadou přiměřenosti a tak dále. Ano, já vám to uvedu na pravou míru, nicméně já vám říkám, že odbor vnitřní kontroly, který je pověřen tím, aby prošetřoval podezření z toho, že byl policistou, spáchal nějaké protiprávní jednání, tu věc ještě neuzavřel. Čili já nebudu činit veřejné vyjádření do té doby, než oni se jak si vyjádří. A vůbec nevím, proč bych měl činit veřejné vyjádření. Vy jste jako, máte nějakou stížnost, jednáme o ní, já s ním nemám problém s vámi o tom mluvit, ale já prostě nebudu dokonce ukončení toho případu prostě tady vypovídat na kameru tak, aby se to objevilo na nějakých vašich stránkách. Video záznam vaši lidi pořizovali v mým soukromém domě bez povolení a bez jakéhokoliv oprávnění. Co vy na to? Pane inženýre, to jsou strašný jako manipulace, co vy tady používáte. Já jsem si u vás přečetl, že jste tím, jak se vlastně zabýváte právní problematikou na úrovni advokátů a v mnoha ohledech je převyšujete. Toto je prostě manipulace, kterou vy uvádíte. Takže vy tvrdíte, že tam žádnou kameru neměli ani natáčet? Já tvrdím, že byl standardně pořízen videozáznam, ano, byl. No tak. O tom ale to, že byl nezákonný a tak dále, to jsou prostě... Dobře, Já s těmi videozáznamy fakticky jako nemám žádný problém. To jako jsme vás strašně rádi viděli. Jo, a já si myslím, že vy se k němu samozřejmě dostanete, to součástí spisového materiálu. Tam je teda akorát problém ten, že v současné době jsou tam poměrně závažné tvrzení, kterých se měli dopustit moji lidi, takže ta věc se prošetřuje. Jedno jediný tvrzení. Jedno a velmi závažný. Ano, já jsem z toho byl taky v šoku. No. Takže pokud ten videozáznam máte, rádi bychom ho viděli a zejména bychom teda rádi viděli, jestli je celý, jestli zachycuje celý to moje zatčení. Uh-huh. To znamená, zejména od toho okamžiku, kdy mě vytáhli z té půdy na tu chodbu, kdy mi dali pouta, protože tehdy se to stalo. Jo, jako ten záznam je k dispozici, vnitřní kontroly. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jste mi ochotní ten videozáznam předat. To je všechno. Já vám řeknu znova to, že věc je v šetření OVK a určitě pak, až bude věc ukončená, samozřejmě vy k uplatnění svých práv máte možnost nahlédnout do spisového materiálu, to byste tedy asi jako advokát měl vědět, takže my jsme ochotni vám ten videozáznam samozřejmě poskytnout, nebo respektive nahlédnout do spisového materiálu. A kopii toho videozáznamu? Můžete nahlédnout do spisového materiálu a poslyšet. Vy jste ho viděl? To video. Samozřejmě. A ten okamžik toho zatčení a po něm, to jste viděl taky? Viděl. Slyšel jste tam ten komentář toho policajta? No, tak ten jsem neslyšel. Takový tam není. To je zajímavý. Ona teorie spiknutí, pane inženýre, teorie spiknutí je kouzelná v tom, že
Sama teorie už má v sobě jaksi ten postulát, že bude utajována, takže mě to nepřekvapuje. Mně taky ne. Já se přiznám, že přesně tohle jsem čekal. Dá se na tom videozáznamu poznat, jak se stříhal, to se asi dá, že jo? Když se stříhá, tak je vidět, že se stříhá. Se stříhal. A je taky vidět, kdy byl ukončen. Čím ten videozáznam končí teda? Já jsem vám jako tady řekl, že dokovač ta věc neukončí OVK, já se k tomu nebudu vyjadřovat. Já jsem ten videozáznam viděl, já mám na něj svůj názor, ale v současné chvíli to není v mé kompetenci. Jsou vyšetřování moji lidé. No právě proto. Jsou vyšetřování moji lidé a proto já se k tomu nebudu, já se do konce toho nebudu vyjadřovat. A znovu opakuju, jestliže, pane inženýre, že mi nikdo nevyslech k tomu, jo? Vy mluvíte o nějakém ukončení vyšetřování a nikdo nevyslechnu. Vy jste k tomu byl vyslechnut. Já jsem k tomu podal podnět, vyslechnut jsem k tomu nebyl. Natož, aby proběhla nějaká rekognice. Podle toho hlasu. Probíhala rekognice. Protože předpokládám, jak teď vidím, že to budete zapírat. Že? A já jsem samozřejmě schopen toho člověka identifikovat. Díval na naše stránky, viděl jste tam pana Setváka? Viděl jsem jenom části těch vašich. To je člověk, který prošetřoval policajty v Brně. Pak já vím, kde je pan Setvák. No, tak vidíte, pak byl sám odsouzený. Takže, takže na základě jednoho člověka budete usuzovat na celý celek? Já se obávám, že to není jenom jeden člověk. Já jsem viděl výstupy inspekce ministerstva vnitra a to, co mi říkáte, to jenom potvrzuje, že prostě jenom zahlazují trestnou činnost policajtů. Čím vám potvrzují, že zahlazujeme trestnou činnost? Čím jsem vám to potvrdil? No třeba tím, že jste řekl, že na tom videu není slyšet to, jak říkáte. To znamená, jestliže na videu není slyšet to, co je vaše verze, tak tím pádem zahlazujeme. Verze je jediná ta správná a jiná není možná. Ne, jiná není možná. Tak, dobře. Jiná není možná, protože ty policajti objektivně lžou. Domlouvají se spolu, lžou a hážou prostě na nepohodný lidi. Jo, já se znova vám řeknu to, co jsem řekl, dokonce se tomu nebudu vyjadřovat. Jinými slovy, naznačujete, že teda videozáznam je zmanipulovaný a tak dále, tak jako... Buď to tam není celý, nebo je vystřížený, a nebo je zmanipulovaný. Jiná možnost není, protože to se stalo. Jo. Já nelžu, já jsem nelhal dokonce ani za situace, kdy mi hrozilo 8 let. Což o těch policajtech nemůžu říct. Nelžete ani v tom okamžiku, že vás přepadlo policejní komando, že tam bylo 20 lidí, že jsme hermeticky uzavřeli obec Košík, že nemohli občané jezdit ani tam, ani ven. To nelžete? To nelžu, to jsem viděl na vlastní oči. Jasně. Ty auta tam stály, jak na jednom, tak na druhém. Nelžete ani v tom, že jste nevěděl o tom, že po vás pátráme, že jste se schovával. Tvrdíte, že jste na nás čekal na půdě. Já jsem na vás čekal na půdě, víte, takže, proč ten policejní orgán vůbec hledal? Vím, ale bohužel víte co, já jako můžu mít na to nějaký názor, ale jestliže nám přijde nějaký příkaz, tak naše oddělení nebo respektive skupina pátrání tak je povinná nějakým způsobem konat. A ta skupina přesně takto konala. Dobře, já jsem se ptal, jestli víte, proč... Ale já se k tomu nebudu vyjadřovat, k tomu, za co jste byl odsouzen soudem. A jako, byť bych k tomu mohl mít nějaký názor, tak mně to prostě nepřísluší to hodnotit. Mně to nepřísluší to hodnotit. Já prostě jsem policista, který se řídí zákonem a jestliže dostanu příkaz k dodání do výkonu trestu, zvolíme přiměřené ty. Pakliže neotvíráte hlídce, schováváte se přehlídkou, ignorujete výzvy, které byly prokazatelně opakovaně, několik minut, zamykáte nejenom venkovní dveře, ale i vnitřní dveře nahoře na půdě, tak bohužel to, že využijeme oprávnění vstupu. Věc, dobře, ale my jsme vás vyzývali podle zákona, abyste ta přiměřenost byla na vás. Já jsem vás vyzýval taky, víte o té výzvě? Ne, mě jste vyzýval. Ne, policii jako celek. Ta výzva byla uveřejněna 4 hodiny předtím, než jste tam vpadli. Tak o té výzvě nevím. No to je škoda, to byste ale měli, že jo? Dobře, ale vám byla určená. A jaká výzva, jaký charakter té výzvy byl? To, že kde jste ji uveřejnil? Uveřejnil jsem ji na stránkách a zaslal jsem ji policejnímu prezidiu. Všichni, kteří se o to zajímali, o té výzvě věděli. Ta výzva hovořila o tom, že jsem nedostal žádnou zákonnou výzvu k nástupu trestu, že vůbec nevím, proč jsem v pátrání. Pane inženýre, vzhledem k tomu, že sám o sobě tvrdíte, že máte právní vzdělání, respektive právní vědomí, víte, co je fikce doručení, asi se o tom nebudeme bavit. Tak. Fikce doručení. Ano, fikce doručení. Víte, co je fikce doručení? Ta v tomhle případě hraje jakou roli teda? No, to, že ta v tom hraje tu roli, že vy tvrdíte, že jste něco nedostal, ale jak si máme tady fikce doručení? A to znamená co? Že mi jako bylo něco posláno? Víte, co je fikce doručení? No já se ptám, jakou roli hraje v tomto případě. No, tak asi to bylo, vzhledem k tomu, že ty věci byly pravomocné, tak asi musela, pakliže vy tvrdíte, že jste nic nedostal, musela teda nastat ta právní skutečnost fikce doručení. Jestliže byste poslal výzvu policii,
Nevím, jaký obsah té výzvy byl, protože jsem ji neviděl, ale to není úplně podstatné, protože jestliže prostě vydá soud příkaz k zatčení, nebo respektive příkaz dodání do výkonu trestu, my jsme povinni ho respektovat, rozumíte? My nemůžeme jaksi činit nějakou libovůli, jestli se odchýlí doprava nebo doleva. Prostě my jsme dostali příkaz, my jako složka, která funguje na principu subordinace, tak jsme ten příkaz povinni splnit. A my jsme k tomu příkazu použili tak přiměřené prostředky, které byly nutné. To, že vy jste nereagoval na ty mírnější prostředky, že jsme museli použít oprávnění k násilnému vstupu do domu, to je bohužel skutečnost. Vy jste říkal, že Košík znáte a že víte, že tam jsem byl. Věděli to prakticky všichni, tak proč jste mě nechytli na poště nebo na ulici? Ale my jsme se snažili, pane inženýre. No, vám to nevyšlo. My jsme v okamžiku, kdy jsme vás věděli na zahradě, tak jsme vás přijeli zadržet. Vy jste nereagoval na výzvy. Jo, a to je zadokumentováno, to myslím, že neprozrazuji nic špatného, že tam byly opakované výzvy. A víte co, za prvý, jenom abych řekl, nebylo tam žádné komando, byly tam... Já jsem tam viděl osobně 5 aut. Pak to asi ano, protože on tam byl dosahový důstojník, byl se tam podívat vedoucí SKPV jako šéf pátračů, většina těch lidí, nebo respektive ty, co nebyly, byly tam hlídka dopravní policie třeba, takže jako tady asi o komandu vůbec nemůžeme mluvit. Řada z těch lidí nebyla ozbrojená. Pane inženýre, my nemáme prostě nějak jako radost toho, že s vámi si musíme dohadovat, že musíme realizovat vniknutí do domu. Nemáme z toho radost. Neděláme to rádi. Vzpomínáte si, jak skončilo to poslední moje zatčení v roce 2012? Ale já nevím, já jsem tady rok a to vůbec není předmětem toho, co bychom měli řešit. Ne, teď řešíme tady jednu konkrétní věc. Slyšel... Já se s vámi nebudu bavit ne. O tom. Víte co? Já třeba o tom, že nezákonnou výzvu nemusíte uposlechnout. Víte to nebo? Zákonnou výzvu nemusíte uposlechnout. Nezákonnou výzvu. Tahle výzva byla zákonná. Ta v tom roce 2012 taky, že jo? O tý se nebavím. Já nevím, jaký to bylo. Nevím. Nemůžu se tomu vyjádřit. Já ji neznám, já ji neznám. Dobře, já vám nevím, přibližím. V roce 2012 mě policie přepadla při práci v aleji. A stříkala mysl s nejplým do očí, naprosto bezdůvodně mě otáhla sem na ošetření. Já se k tomu nemůžu vyjádřit, já to neznám. Já vám to popisuju. Pak mě otáhla do CPZ. Skončilo to tak, že druhý den jsem byl doma a ten soudce, který vydal ten příkaz, šel před kárné řízení. Můj občanský postoj k problematice takzvaného opatrovnictví, problematice trestného činu zanedbání povinné výživy a tak dále, syndromu nechtěného rodiče. To jsou věci, kterým já rozumím a chápu, že je potřeba tyto věci jaksi možná řešit a možná i ta aktivita vaše je žádoucí, ale vůbec nechápu to, proč my se tady teď dohadujeme na tak jako jasné věci, kterou vy jako právně vzdělaný člověk byste měl pochopit, že mně nezbylo nic jiného, než uposlechnout příkazu. Než tam poslat partu policajtu, která se nade mnou domlouvá o tom, že mě obviní z toho, že jsem je napadl ze zbraní. Pane inženýre, proč by to dělali? No proto, abych se nevrátil za 3 měsíce, ale za 3 roky, nebo za 5 let. Proto. Aby mě nemuseli znovu přepadat v aleji, že jo? Víte co, já skutečně počkám na to, jak tedy dopadne šetření OVK. Já vám řeknu předem, jak dopadne, protože byste mi to v podstatě řekl, nic tam nezaznělo, nikdo nic neslyšel. Ano, já jsem ten videozáznam viděl. A to je moje hodnocení. Já jsem se ptal, čím končí? Co je tam naposledy? Já teď vám neřeknu, co končí ten záznam a v několik minut. No to jo, a co je poslední? Můj odchod z domu nebo co? Ano, asi patrně nevím. A celou dobu to bylo zapnutý? Už si to nepamatuju, ano, celou dobu to bylo zapnutý. No tak to chci teda vidět. Já vám to poskytnout nemohu. Tu kopii teda, pokud bude v spise, tak pane inženýre, ta konstrukce je trochu paranoidní, nezná se vám. Je paranoidní, já nemůžu za to, jaký lidi zaměstnáváte. Jo. Je naprosto paranoidní, já jsem z toho taky byl v šoku. Když nade mnou stojí parta policajtů a baví se o tom, že si vymyslí, že jsem je napad s nožem. Protože všechny nože mají otisky mých prstů, že jo, v tom domě. Bodejť by nebyli, když je to můj dům. Myslíte, že takhle jako hážou ty obvinění na ty lidi úplně běžně? Zřejmě jo, protože vy to neřeší. Presumci neviny, jak jste jí ctili v tom případě, když jste vyráželi dveře? Vám, když jsme vyráželi dveře. No, myslíte toho 31. Ano, myslím toho 31. No, to nám nic jiného nezbylo, protože prostě vy jste na ty výzvy nereagoval. A co, kdyby vám zbylo si počkat před brankou, až vyjdu ven? Jak dlouho? To já nevím, jako vy máte přece času fůru, že jo? Lidi máte taky fůru je všude posíláte, během 5 minut jich tam bylo 20. Takže že vy jste povinen poslechnout výzvy a pak, když ne, tak... Pokud je nezákonná, tak nikoliv, jo. Ale je zákonná, byla zákonná. Nebyla zákonná, já jsem vám svou výzvu poznal a vy do dneška neznáte. Jako, to je těžko se bavit s někým, kdo nezná základní právní pozadí případu. Já znám právě. Že tu ten příklad k začení od soudu jste dostali 17. března. Ano. Ten rozsudek je pravomocný od konce září. Co jste dělali od konce září do 17. března?
No, probíhalo, my jsme nedělali nic, co bychom měli dělat? Nic. My jsme reagovali na příkaz začení, protože byste se nedostavoval k soudu, nebo jste nepřibíral poštu, já nevím, jak to bylo. A ten příkaz k začení jste dostali 17. března. A vám není divný, že pravomocný rozsudek, aspoň podle soudu, je od konce září a 17. Ale dostanete příkaz. Protože pan inženýr soud nejprve postupuje normálními prostředky, to znamená, že vás obesílá, vyzývá a tak dále, a pokud nereagujete, tak... Ale já jsem reagoval. Já se k tomu neumím vyjádřit, pan inženýr. Já vám to řeknu ještě jednou. No. 17. března můj územní odbor dostal právní podnět k tomu, aby jsme konali. A na základě tohoto právního podnětu... Jak jste si ověřili, že ten právní podnět je zákonný? No, protože tam byla hlavička soudu, razítko a tak dále. Tak, protože tam byla hlavička soudu. Čili kdyby se ten soudce zbláznil, kdyby tam bylo napsáno zastřelte pana inženýra Fialu, tak mě jdete zastřelit. To není zákon. Tak co byste dělali? Byla by tam hlavička soudu? Teď to není zákon, ne. Dobře, chtěl jsem se zeptat, kdo ty dveře zaplatí. No, to je, to já nechci předjímat, jako. Takže zatím podle vašeho názoru pakliže prostě by to byla škoda způsobená neoprávněným úředním postupem, tak samozřejmě ty náklady jdou za námi. Co to třeba nějakou zálohu na opravu? Nebo že byste to jeli opravit sami? To už vůbec ne, že? No tak. No já si myslím, že jste byli jenom podvýrážení nebo opravu. No kdybyste ty dveře otevřel, pane inženýre, tak jsme nemuseli vyrazit. Co já vím, co by se mě stalo, třeba byste mě zastřelili, že? No, nezastřelili. Normálně bychom vás na prostém klidu seděli do auta a převezli. Nebo byste řekli, že jsem vás napad nožem, že jo? Jak to říkali ty lidi vaši potom? No, protože jsem to slyšel na vlastní uši. A protože jsem viděl ty rozpačitý policajty, jak na toho, co to řekl, koukali. Proto vám to říkám. Protože ten byl zřejmě nejdrzejší a zřejmě to považuje za normální a za budoucí postup standardní policie. Seznam osob. Chtěl jsem se zeptat, jestli mi někdy dodáte seznam osob, které mi do toho domu padly. No, seznam osob vám určitě nedodáme. Jak říkám, necháme tu věc doběhnout a určitě budete mít možnost seznámit se spisovým materiálem. Je, protože na tu otázku já jsem se chtěl zeptat, jestli jste zažil za svou policejní praxi to, že se někomu vloupáváte do domu kvůli otázku na soudce. Zažil jste to někdy? Nezažil. Takže u mě poprvé. Já jsem realizoval, mé udělení realizovalo příkaz dodání do výkonu trestu, nic víc. Nehodlám hodnotit za to. Za otázku na soudce. Já nehodlám hodnotit za to, bylo. Ani nemohu, pane inženýre. Mimochodem ten pan Jun, jak on je vlastně vzdělaný, co se týče policejní práce? Dostatečně. Ví, čím začíná trestní stíhání, ví, jak se doručuje obvinění. A? Že mi do dneška nedoručil. Ten mě trestně stíhat za maření úředního rozhodnutí, do dneška jsem obvinění nedostal. Aha, tak teď asi možná úplně nevím, o čem on mi totiž do věznice poslal faxovou kopii, tu jsem převzal, to je pravda. Faxová kopie není doklad. Doklad je originál s úředním razítkem a s originálním podpisem. Já to věřím, jak to je. To jsem do dneška nedostal. Když jsem to říkal státnímu zástupci, tak mi státní zástupce řekl, že doručování je věcí policie, že ho to dál nezajímá. Mimochodem, to se zeptám paní Pradáčové, jak státní zástupce vykonává dozor nad prací policie, když mu tohle nezajímá. Já jenom konstatuju, že jo, mimochodem, to mám chtěl předat. Předvolání obviněného, to vám tímto vracím, protože já žádným obviněným nejsem. Já jsem originál obvinění nikdy nedostal. Takže až ho dostanu, tak se tím začnu zabývat. Jo, to jenom to věřím. Tady v téhle zkoušce. Chtěl jsem se zeptat, protože jsem dával podnět k tomu, aby to trestní stíhání bylo spojeno s trestním stíháním soudkyně, která půl roku nevystavovala příkaz k dodání do výkonu trestu. To znamená, že mařila taky, že jo? Ona mi umožňovala, abych byl půl roku na svobodě. Je to tak? Je. Já, pane inženýre, tohle jsou skutečnosti, o kterých já nic nevím a nehodlám. Tak vám to říkám. Ale já už jsem vám to říkal. Vy se mě teď tady na mě vysypete nějakou otázku a chcete reagovat na něco, jako ne. Já nechci reagovat na nic, já vám jenom říkám. Tak já na to reagovat nebudu. Nemusíte. Já vám jenom říkám, že půl roku trvalo, než ta soudkyně vydala příkaz k dodání do výkonu trestu. To znamená, pokud někdo mařil ten můj nástup trestu, ačkoliv dobře věděla, že já jsem jí tu její výzvu, kterou mi ona neposlala, poslala mi vyšší soudní úřednice, že jsem jí vrátil s tím, že nesplňuje náležitosti. Nereagovala na to nijak, půl roku nedělala nic a za půl roku na to vydala ten příkaz k dodání do výkonu trestu, jak vy o něm mluvíte, toho 17. března. Se k tomu vůbec nemůžu vyjadřovat. Já taky nechci, abyste se k tomu vyjadřoval. Já se na to neptám, já vám to říkám.
A zdůrazňuju to, že půl roku tahle soudkyně mařila můj nástup do výkonu trestu. Proto jsem na ní taky podal trestní oznámení pro maření úředního rozhodnutí. Protože ona půl roku zajišťovala to, že já jsem půl roku nebyl zatčený, běhal jsem po svobodě a nikomu to nevadilo. Vy jste mě nehledali, jak sám říkáte, že jo, ačkoliv existoval pravomocný rozsudek, jak říká ona a jak říkáte i vy. K čemu se chci dostat, protože tady váš člověk mě předvolává jako obviněnýho a za toho člověka vynese to odpovědnost, ačkoliv mi neposlal originál obvinění. Já jsem tam navrhoval v tom přípise, který jsem mu poslal, aby to trestní stíhání bylo spojeno s trestním stíháním té soudkyně. Státní zástupce mi odepsal, že podnět postoupil státní zástupce do Kladna a že o spojení těchto dvou kauz rozhoduje Kladno. Kladno v tom zřejmě žádný trestní čin nespatřuje, protože nic takového neudělalo a nic takového mi neoznámilo. Jo, takže to jenom jaksi na vědomí tomu policistovi, co to vystavil, že státní zastupitelství Kladně v tom trestnou činnost nespatřuje. A dokud já nedostanu vyrozumění o tom, že byl podezřelý z korupce, tak na jeho předvolání ani reagovat nebudu. Jak dojedu podezřelý z korupce? Ten, co to vystavil, ten pan Junger. Takže dokud to nebude obviněný z korupce, vy nebudete reagovat? Dokud to nebude prověřeno. Dokud to nebude prověřeno. Protože mě zajímá, a to se vás teda zeptat můžu, protože on mi to obvinění faxem, nebo to sdělení obvinění faxem, poslal 3 měsíce poté, co jsem nastoupil do výkonu trestu. Já se ptám, protože orgány činné v trestním řízení mají postupovat bez zbytečného odkladu. Co dělal ty 3 měsíce? Já na tohle teď nebudu odpovědět. Musím se na to podívat. Tak se na to podívejte, když tak mi odpovězte písemně. Podle mýho názoru, vzhledem k tomu, že 3 měsíce nedělal nic a pak mi 10 dní před odchodem do civilu pošle obvinění faxem. Před odchodem do civilu? Do civilu, no. Spasí do civilu. Jo, takhle, jo. No. Pak mi pošle faxem obvinění posledních 10 dní před skončením trestu. Tak podle mýho názoru, a tam velice široce rozepisuje to, že mi ustanoví advokáta, pokud si ho nevyberu a tak dále, a na to jsem také podal trestní oznámení, tak podle mýho názoru kalkuloval s tím, že nějakému svýmu známému advokátovi ten případ přihraje, advokát si udělá cestu do Kinčperka, vyúčtuje si nějakých 10-15 tisíc, o ty se spolu rozdělí. Jinak mi vysvětlete, jako proč 3 měsíce čeká a nic nedělá. Já si neumím představit, ale tahle konstrukce je naprosto mylná. V roce 2012 mě jeden z vašich policajtů obtěžoval v lázních. Já jsem byl po operaci srdce, on tam byl les. Furt. Mě zajímá proč. Co bylo tak neodkladného, co bylo tak nezbytného, aby mě ohrožoval po operaci srdce? Co vám na to hodí? Že si to třeba zjistíte. Že to vyšetříte a že mi dáte zprávu. To bych čekal. No. Protože já jsem to chápal jako pokus o vraždu. Jo? No jednoznačně. Obtěžovat někoho, kdo je po operaci srdce, tím, že ho budu přepadat v lázních, evidentně bez důvodu, protože ten důvod jsem se nikdy nedozvěděl, do dneška ho nevím. To je pokus o vraždu. Já k tomu nemám co dodat. Vyšetřeno to nikdy nebylo, jenomže jste říkal, že ta inspekce je podle mého názoru k ničemu. Vy jste ten podnět v tom roce 2012 dával? Dával, nikdy jsem nedostal odpověď. Stejně jako jsem nikdy nedostal odpověď na to, jakým způsobem bylo zdokumentováno rozkradení mých sbírek známek exekutorem Pospíchalem. Vím, že to tady jeden z vašich kolegů vyšetřoval, něco nafotil to 5 let poté, co ty známky byly odvezeny, takže jich tam 3/4 chyběly. A vyrozumění o tom, co se s tím stalo, jsem nedostal do dnešního dne, takže o tom nevím vůbec nic. No, pane inženýre, asi vzhledem k tomu, že jste toho teď teda nahrnul na mě poměrně dost, asi možná, kdybyste mi poslal písemně teda to, co všechno ode mě chcete. Já problém. A ještě jsem se chtěl zeptat akorát teda. Vlastně ta konstrukce, jako nezlobte se na mě, že teda jako policie v podstatě usiluje o váš život a to dlouhodobě. To je docela jako silná káva, nezdá se vám. No, mně se to zdá už asi 4 nebo 5 let a já jsem se v podstatě hlavně přišel zeptat, proč to dělá. Protože si mě vyhledávají lidi z celé republiky, abych jim pomohl u soudu. Jestli to policii tak moc vadí, že mě potřebuje zlikvidovat. To vůbec nevadí, pane ženě. To rád slyším. Nám to vůbec nevadí. Tím větší záhadou mi je, proč to dělá teda. Nadpraporčík Jitka Marková. Z listinných materiálů jednoznačně vyplývá, že výkon exekuce byl naprosto standardní a byl vykonán dle exekutorského řádu. Takže já podám trestní oznámení na to, že exekutor rozkradl ty věci, že je nemá. Že poté, co prohlásil na kameru, že je nemá, takže je měsíc na to, jakmile mě zavřou, tak je vydraží. A ona mi napíše, že ve spisovém materiálu o tom nic nenašla. Jako je normální s prominutím? Co si myslíš, že by v tom spisovém materiálu asi měl být? Vidíte se, v současné chvíli územní odbor Nymburk eviduje něco kolem 1100 trestných činů.
každém kolik z toho je trestných činů exekutorů? V každém spise je x písemností. Já skutečně neznám každou písemnost. A pak, když vy se mě zeptáte, vy jste říkal, že se mě zeptáte. Zeptal jste se, já vám na to neumím odpovědět. Dobře. Protože já to prostě v současné... Chcete se jí na to zeptat? Paní Markový se nezeptám, tak už tady nepracuje. Jste, profilujete se jako člověk znalý práva. Řekněte mi, jak na mém místě byste řekl, že nesplníte tento příkaz. Jak byste to udělal? Jak byste to udělal? Ne, já se vás tam, to by mě docela zajímalo. Dobře, já bych na vašem místě do toho kladna zavolal a řekl bych, jak to, že ho scháníte až teď, jako co jste dělali půl roku. Ne, to byste udělal, to takže, udělal. Takže jenom ta doba vás jako zajímá, jo? Že, no, protože, tam byl, protože, že tam byl vstup. Ta je značně výmluvná, samozřejmě. Jo. Ano. A to si myslíte, že, a co by teda udělal ten soudce podle vás? Já nevím, co by vám řekl. Ale asi by podle mě. Takže myslíte si, že a na základě toho, takže já bych zvedl telefon, zavolal bych soudci, řekl bych, proč je to tak dlouho a já pana inženýra, já ten váš příkaz nebudu respektovat. Víte, jak bych dopadl? Byl bych stíhán za porušení, za maření výkonu, nebo za maření úřední povinnosti. Úřední povinnosti. Pak bych se toho soudce zeptal, teda jestli náhodou nemaří on, když půl roku nic nedělal. Ale pane Gine, to jsou strašně hypotetické věci. A na čistě hypotetickou otázku, která zatím ještě nenastala, ale v jiných případech už dřív nastala. Ta věc teď leží u ústavního soudu. Ústavní soud vzhledem k tomu, co se stalo, vzhledem k tomu, že jsem ten trest už vykonal a tak dále, asi bude mít tendenci tu ústavní stížnost zamítnout. Ale kdyby se stal ten zázrak, že by ji nezamít, co potom? No tak pak je to samozřejmě, že jo, je to pak, že by byl zrušen, já nevím, v rámci dovolání o ústavní stížnosti říkáte, by byl zrušen ten rozsudek, no tak pak samozřejmě všechny ty následující úkony jsou špatně, že jo. No. Což v těch předchozích... Dobrý, ale to samozřejmě jo, ale bohužel zatím ten pro nás byl pravomocný, jo. Já nemůžu říkat, počkám na ústavní stížnost, to prostě mi nepřísluší, já fakt nemůžu. Jako. Na co si myslíte, že čekala ta soudkyně v Kladně? Já nevím, na co čekala. Na rozhodnutí nejvyššího soudu, já nevím, jedině já to nevím. Použila tady sílu, proč takovouhle sílu nepoužívá třeba v případě vykonatelných rozsudků o předávání dětí? Proč tam nepřijede 20 lidí od policie, nesebere tu matku a neseberou dítě, když ho nechce dobrovolně předat? Tak já mám pocit, že takový případy taky byly. A... Já jsem je neviděl. Já jsem pár takových případů viděl, kdy jsme asistovali a musím říct, že to teda není nic pěknýho. No ono to nikdy není nic pěknýho. Já se jenom ptám, proč tuhle sílu nepoužíváte tam, kde to je zákonně podloženo, jako například v případě, kdy ta matka má předat dítě a nepředá ho a existuje na to pravomocný a vykonatelný rozsudek. Policajti tam přijedou a nic neudělají. Řeknou, že nesmí do ničeho zasahovat, otočí se a jedou pryč. No, jako jakým případ úplně mluvíte. No tak třeba o svých, to jsem zažil stokrát. Ale to je pane zažil jsem to i v jiných případech, no. Taky stokrát. Mm-hmm. Já jsem vlastně ještě nezažil, že by ta policie přišla a řekla, vy máte vykonatelný rozsudek, výborně, tak ho dejte sem, matku strčíme do celého předběžného zadržení a tady máte dítě. Nezažil jsem to nikdy. Ačkoliv to je podle mě zákonný postup. Mm-hmm. Jsem úplně jistý, jestli bych strkal matku jako do celého předběžného zadržení. Otce vždycky, že jo? No, tak to jako. No protože jako tak to většinou dopadlo, jo? V době, kdy já jsem chodil ještě pro ty děti, tak to obvykle dopadlo tak, že pravomocný vykonatelný rozsudek je nezajímal. To, ne, že pane inženýre, to jsou věci, kterým se asi nechci vyjadřovat, jsou věci fakt jako poměrně složitý. A jako já jsem viděl i pár věcí, pár okamžiků, kdy se to jako ta síla realizovala a teď je otázka, jako, a to skutečně jako jsem na půdě, do který mě nic není, ale jako, jaký to má vliv třeba na to dítě, ty scény, které tam jsou. Jaký má vliv na to dítě to, že to dítě je opakovaně přítomno tomu, že se někdo vysmívá pravomocným rozsudku? Jaký to má dopad na to dítě? No, tak jako já jsem říkal, že prostě některým vašim občanským postům rozumím a že to není jednoduchý jako syndrom nechtěného otce a prostě dokonce možná znám jeden případ z košíku. Jako, ne, to má podat ústavní stížnost nebo dovolání? Usnesení, nebo... Ne. On to má sám posoudit. Jo. Mě v tom jeho usnesení zarazila jedna věta, že jak to nějak to tam píše asi tak, že trestní řád to nezakazuje, aby to dělali vyšší soudní úředníci. Jako to je naprosto nepochopení smyslu toho té konstrukce trestního řádu a trestního zákoníku. Protože státní orgány můžou dělat jenom to, k čemu jsou přímo určeny. Ne, že jim to nikdo nezakazuje. To může občan. Občan může dělat všechno, co mu zákon nezakazuje. Státní orgány ne. Státní orgány může udělat jenom to, k čemu byly určeny a co jim zákon přímo určuje. Jak to, že tohle to ten jim neví? Teď se k tomu jako fakt asi neumím vyjádřit. Se na to podívejte, jo. Když vám pošlou ten příkaz na někoho, kdo vůbec nebyl odsouzený, tak co? Tak odbalíte a dodáte do výkonu trestu. No tak pak by to samozřejmě byl velký problém toho soudce, který to... Ale jo, asi v zákoně, v zásadě ano. Protože kdyby to přišlo, tak předpokládáme, my to prostě nepřezkoumáváme. My přece nerevidujeme, jestli tomu rozhodnutí předcházel. A kdyby vás na to... Kdyby jsme se takhle paranoidně, tak to by se nedalo udělat vůbec nic. Jako představte si, že každý papír, který by k nám přišel, jim tomu přijde
příkaz předvedení, jo, nebo příkaz zatčení. No. Od někoho. A my zrevidujeme, v podstatě budeme dublovat ty orgány, který to a budeme říkat, a co kdyby ten jako příkaz nebyl správně? To by byla naprosto schizofrenní situace. My jsme předpokládali, že prostě všechno... Do téhle situace vás dostává justice, proto já s ním mám taky problémy. Já chápu, že to není plně vaše zodpovědnost, ale v případě, kdy se to už několikrát stalo, si myslím, že tu zodpovědnost máte taky. Jako kdyby to bylo poprvní, kdyby se to nikdy v životě nikomu nestalo, tak budíš, tak automaticky předpokládáte, že že všechny příkazy, co vám chodí ze soudu, jsou správný. Ale jestliže u jednoho jediného člověka, nevím o tom, že by se to stávalo někde jinde, vy víte, nebo ne? Ne. Ne. Takže se to stává jenom u mě. To znamená, jestliže u jednoho jediného člověka se to stává pořád dokola, opakovaně, tak bych si zatracený ten příkaz prověřil.